Ahoj, tak už jsem tady zas. Vzhledem k událostem jsem měla dojem, že třeba byste chtěli vědět takovej souhrn toho, co se včera stalo, no a pár ještě dalších věcí, které se týkají nás. No a vezmu to takovou formou pohádky, protože tyhle ty všelijaký média mažou příspěvky, o různých věcech se mluvit nesmí, no ale my to známe už z toho socialismu, že jo, taky jsme mluvili takovým dvojím jazykem, takže to zkusím. Takže pohádka. Tomu pánovi, o kterýho jde, budu říkat Datel. Datel totiž taky čistí, je tak jako Datel čistí ty stromy, že jo, a vytahuje ty skrytý červy z toho stromu, tak i náš Datel dělá podobnou věc, vytahuje ty nestvůry na světlo a ty, co se tváří jako člověk, jako že jsou člověk, tak ukazuje, nachytává je při těch jejich činech a ukazuje, že teda nejsou člověk. K tomu ještě možná taková poznámka, že naši předkové, i od jednoho Rusa jsem to slyšela, i jsem to četla od jiných autorů, že se rozlišovalo dříve mezi tím, kdo je člověk a lidmi. A jenom člověk, čelo věk, čelo věků, když si představíte všechny ty předky, které jakoby stojí za váma, vy jste to čelo, vy teď jste tady na tom pódiu současné doby v čase a prostoru, tak možná cítíte tu sílu, že jste tady, proč jste tady a že nejste jakoby osamocený. No a ti takzvaní lidé se teda aspoň v pojetí těch našich předků, tak jak to povídají ty autoři, liší od člověka tím, že nemají svědomí. Nemají empatii a jde jim hlavně o sebe. A podle mýho názoru, když vidíte takový obrazy, viděla jsem je na Pinterestu, takový obrazy, kde jsou jakoby lidi, ale mají psí hlavu, tak já myslím, že ty naši předkové ti mysleli tyhle lidi. Často jsou zobrazováni na takových obrázkách, kde zrovna dělají kšefty, jo, to je zřejmé. To mi připadá jako taková zajímavost. No, takže tady máme toho Datla. No a co se stalo? Ten Datel říkal už mnoho dní předtím, přijďte do Washingtonu, přijďte podpořit a bude to wild, divoký. Tím chtěl říct, možná, aby tam nechodili těhotné ženy a děti, protože by se mohly věci dít všelijak, protože se počítalo s tím, že tam budou antifanti a podobně. Takže bych to brala jako takové upozornění, aby šli teda pořádní muži a statečné ženy a ne ti slabší. Tak tomu teda já rozumím. Co z toho udělali naši média? Že prý řekl, že mají být divocí. No tak nic takového teda neřek. No, potom jsem viděla soukromý videa, co lidi natáčeli, když se ty věci tam děli, tak bylo vidět, že ty ochranné složky otevřely plot, ne, že by ho lidi nějak svalili nebo přelezli, o možná taky, ale hlavně oni ho sami otevřeli. No a pak si doufám, můžete představit, že nikdo nemůže vniknout do takové budovy,
bez nějakého, bez nějaké vnitřní podpory, teda, jo? No a takže ty, co tam vnikly, byly převlečený za příznivce našeho pana Datla, ale nebyli to příznivci našeho pana Datla. Byly to známé osoby z Antify a dalších podobných organizací, protože jsem viděla srovnání fotografií, protože už se účastnili samozřejmě na různých jiných akcích minulých měsících. Takže tak, jestli se mezi ně náhodou z důvodu právě třeba dokumentace přimotal i nějaký patriot, to je možný, protože právě tam byly i videa, jak ten jeden strážce jako nejdřív s nima mluvil, s těma, co tam jako měli vniknout, při otevřených dveřích, tak jako jim dával si na vědomí, jak to bude probíhat, co mají dělat, a pak jako šel kousek dál a pak oni otevřeli ty dveře a on s nima jako bojoval a pak utíkal jeden člověk. Kdyby to bylo echt, teda jako kdyby to bylo doopravdy, tak by tam nikdo živej samozřejmě nevniknul, to prostě není možný. No a pak se jedná ještě o tu ženu, to já nemůžu teda jako posoudit nebo potvrdit, která měla být zastřelena. Byly domněnky, že ta krev je umělá, co jakoby z ní teče, že to je nějaká barva. A pak tam byly taky fotky její, že ona je vlastně taky někdo jiný, nějaká taková jakoby nastrčená herečka. Takže nevím, jestli opravdu se tam něco stalo nebo nestalo. A o žádných dalších, že by byly čtyři mrtví, o tom teda já jsem nic nečetla. Aspoň ne včera, jako dneska už jsem ty zprávy tak jako trochu prolítla, ale no, takže tak a ten poslední to video od Datla, že mají lidi jít domů a že mají být v pokoji a v klidu a míru milovně, tak to bylo, se domnívají lidé, že to bylo natočený předem. A pak se ukázalo, že on skutečně v tu dobu už byl někde v Texasu. Proč v Texasu a co přesně se tam děje, to já nevím. Ale jinak jsem vám chtěla říct, že rozhodně v žádném případě to Datel nevzdá. A ono taky nejde totiž o Datla, že jo? Ten je jenom takovým vnějším mluvčím celého ohromného celosvětového hnutí, protože jsou, to víte možná od Benjamina Fulforda, ten sice říká někdy takové věci, kterým se těžko věří, ale mnohé se mi potvrdilo, protože já už ho znám 10 let. A co nejdřív vypadalo dost bláznivě, tak se pak ukázalo, že teda asi jo. No a ten mluví o tom, že i v té Číně jsou vlastně momentálně boje proti tomu, ten Deep State, což je ta komunistická strana, a zároveň jsou tam ještě ty starý rody, šlechty, který jsou v exilu a který zase se snaží se vrátit a jakoby zrušit ten komunismus, takže tam to taky není úplně jednolitý, jak bychom si představovali, když řekneme Čína. No, v Evropě je to samý, že jo? No, takže tady jde o hodně, tady jde o celou budoucnost planety, o celou budoucnost lidstva. Jsou určitý ukazatelé, řekla bych, že i nějaký mimozemský nebo něco, že se tady o nás bojuje v nějakých vyšších dimenzích. Takže jsou tu síly, které nám pomáhají a síly, které právě nás chtějí zdigitalizovat, tak říkajíc. No. Takže to určitě není ničemu konec, i kdyby to dopadlo jakoby jakkoliv, tak to pokračuje.
dokavať se jim vlastně, dokavať by se nepodařilo té temné straně dokončit plán s námi. No a ten očividně dokončený není, že? No. Pak bych mohla možná zajít trochu na tu EU a na to Německo. Z toho, co jsem četla, a nejen od Němců, o těch vlastně málo, protože oni o tom psát nesmějí, ale od Američanů, od dokonce od Židů a od jiných autorů o první a druhé světové válce, tak vím, že to tak nebylo a teprve poslední dobou, no možná znáte taky ty protokoly, že jo, a takže akorát jsme nevěděli, že to souvisí s Vatikánem a s jezuitama, který to naplánovali a že obě světové války byly naplánované právě tady těma okolo roku 1880. A sice proto, že německý císař tenkrát vyjmul svoji říši a svoje lidi z vlivu Vatikánu. A to se Vatikánu samozřejmě nelíbilo, to neexistuje, aby se někdo vyjmul. No a tak uspořádal tady ten plán, tady ty dvě války, které samozřejmě měly i za ten účel potom tu vinu za ty války dát právě Němcům, čímž jim teda zavařit na další desetiletí. No a to se samozřejmě povedlo, jak vidíte, jak víte i podle toho, co jste se učili ve škole. No a to, co taky málo lidí ví a hlavně to ví i málo Němců, že ta jejich vláda dosazená po roce 45 je okupační správa. Že to tam dosadili ty spojenci, a sice v západním Německu Američani a na východním, v východním Německu to spravovali Rusové. Jenomže Rusové je potom propustili, a než by se stačili ty Němci z toho DDR jako nějak vůbec probrat a zjistit, jaký jsou situace a co mají za možnosti, tak už si je prostě schramstla okupační vláda západního Německa, což je samozřejmě celou dobu ten Deep State. No, jinými slovy, dodnes je Německo pod okupační správou toho Deep Stateu. A ten má v plánu, jak znáte asi už toho Švába a ten New Economic Forum, ty plány, že jo, na tu postupnou digitalizaci. Takový ten čínský komunismus s 5G, tak ta EU měla k tomu sloužit. No ale když by teďka Datel vyhrál nad tím Deep Statem, tak by odebral okupační správu Deep Stateu od Německa. Německo by konečně mohlo po těch 75 letech nebo kolik si udělat vlastní ústavu a stát se jaksi svobodnými lidmi, tím by se rozpadla EU a tím bychom byli i my svobodní od toho, ale samozřejmě ještě jsou tady jako jaká je ústava a tak dále. Já vím, že Němci že vlastně v roce 1918 tam byl puč a začala ta Weimar Republik a to už byla firma. Jo, předtím to byl stát a pak už to byla jako firma, která se tváří jako stát a od té doby to nebylo jinak. Ať to byl pak Hitler, ať to byla potom ta okupační správa, všechno firma, která se tváří jako stát.
A mezi tím víme, že skoro všechny státy na světě jsou vlastně firma. Všechny ty firmy jako původně a možná i teď patřily Vatikánu, ale Vatikán byl teď zbavený moci. Takže se to všechno, je to prostě všechno v převratu. Takže se dá čekat, že i u nás by se měla zrušit firma Česká republika, případně Slovenská republika, a nastolit nějakou ústavu, která z nás udělá opravdové suverénní státy. Co já nevím je, jestli jsme vůbec už někdy byli suverénní stát, jestli teda i už od našeho vzniku s Masarykem bych to typla, že už jsme tam byli taky firma, ale nevím, jo, k tomu by museli se vyjádřit nějaký opravdoví znalci a toho práva mezinárodního. A je fakt, že jsme patřili potom po válce pod Sovětský svaz a ty zase s tou církví nějak moc nemuseli, ale jestli se úplně podařilo, ne, tam se nepodařilo taky se vymanit, to možná Stalin zkoušel, ale marně, no ale teď už zabíhám do vod, kterým nerozumím. A asi ani nebudu, protože toho by se fakt měli ujmout lidi, kteří na to mají, kteří třeba jsou právníci nebo něco takového, co pak nemáme žádný takový, nebo to všichni patří do toho jednoho balíku, toho deep stateu, že nemáme vůbec takový lidi. No já vím, že pár se jich jako ozývá, ale jak bych to řekla, je potřeba informovat široký vrstvy obyvatelstva, ne tři kolegy, který tomu rozumějí na té úrovni těch právníků. My lidi bychom tomu potřebovali rozumět. No. Abychom věděli, co dál, protože nějak, když nevíme, v jaký jsme vlastně situaci, tak jak máme vědět, co dál, že jo? No, i když víme, co dál, jak jsem už častěji říkala, komunity, půda, měli by nám vrátit půdu, každý člověk by měl dostat půdu, kdo bude chtít, nebo nemyslím jednotlivci, samozřejmě rodiny, že jo. A když mi někdo píše, že přeci není půdy dost pro všechny, no to možná není, ale oni nebudou všichni chtít. Je spousta lidí, kteří budou chtít zůstat ve městě, protože jim to vyhovuje. Jo, takže ale jde o to, abychom byli zásobení, zdraví a ty lidi, co budou bydlet v těch osadách zahradních a komunitách, tak ty budou mít vždycky přebytky, které budou dávat do města třeba, že jo? Takže bych si s tím nedělala jako hlavu, že máme málo půdy, to máme určitě dost. Když na nich nebudeme pěstovat řepku a podobně. No. No a pak jsem si taky všimla, teda sama u sebe, že ač jsem jakoby klidná, tak jsem neklidná. Někde v podvědomí jsem neklidná. A někde, jako kdybyste se mě zeptali nebo tak, tak nemám strach. Ale někde v podvědomí stejně ještě jsou takový, jako teď až pojedu, vyhnu se těm testům, nebo tohleto a příště, jak udělám tamto. Prostě tady ty opatření samozřejmě omezujou i moje možnosti a můj život. A otázka je, že jak to půjde dál. A to je nejistý, takže to samozřejmě dělá nám strach, nejenom mě. No. Jak s tím zacházet? No tak to světlo, to je dobrý. A ta příroda je dobrá, protože se dostaneme v přírodě do toho tady a teď. Že jo? A i ta zima není tak špatná, nebo ten sníh, prostě to nám tak jakoby schladí hlavu, tak nás to dostane do toho vnímání teď. Jako kdybychom se polili studenou vodou, že jo? To se taky člověk jako zpamatuje z nějakých chimér, který mu běhají v hlavě. A
tak se vždycky snažím si uvědomit, že vlastně vůbec nevím, co přijde a že si nemusím dělat předem starosti, protože to vyrábím jenom nějaký starostlivý myšlenky úplně zbytečně. Protože fakt je, že to nevím, že jo? No. Tak to je taková moje strategie, jestli vám pomůže, to nevím. A jinak strategie světla, no. A pozorovat zvířátka. Mě pomáhá pozorovat ptáky, slepice, kočičky a tak prostě, co zrovna mi přijde do zorného pole. Tak to je takový, oni žijou v té přítomnosti, takže tak trochu na člověka jako dokážou přenést. No, tak to je pro dnešek všechno. Chtěla jsem hlavně k tomu šestýmu a k tomu datlovi a těm událostem, takže mějte se hezky a žijte dobrý život teď, v těch možnostech, co jsou teď. A vždycky nějaký jsou. Takže ahoj.